Dobrý den, milovníci zahradničení. Dnes vám přinášíme video, které zcela změní váš pohled na proces kvetení vašich rostlin. Jste připraveni maximalizovat výnosy a zlepšit kvalitu vašich květů? Pojďme na to. Představujeme vám Biotonex, silný a vysoce koncentrovaný stimulátor kvetení. Mezi jeho hlavní výhody patří urychlení vývoje poupat, zvýšení počtu květů, zvětšení bočních tvarů, vyvolání změny růstu, silnější listy a květy a lepší asimilace živin. Biotonex nejenže posune vaši sklizeň až o týden kvetení, ale výrazně zvýší kvalitu vašich plodin a přidá větší počet květů. A také přidá více květů všem vašim rostlinám. Tento silný stimulátor kvetení zvýší aktivitu enzymů a regeneruje oxidované enzymy, čímž posílí účinky listových a kořenových hnojiv. Nyní se od ostatních stimulátorů kvetení liší svým složením vápníku a hořčíku, které jej činí zcela speciálním pro let plodiny, čímž se zvyšuje jeho účinnost. Představte si, že díky jedinému přípravku můžete získat náskok ve sklizni, získat více a kvalitnějších květů a také sklizeň s robustnějšími a zdravějšími rostlinami. Biotonex to udělá za vás. Jak jej však používat? Je to velmi jednoduché, zde je shrnutí. Na půdu aplikujete 0,1 mg až 0,2 ml na litr vody. V kokosech a hydroponii však aplikujte 0,1 ml na litr vody. Aplikuje se od 3. týdne růstu do 4. týdne kvetení. Nyní, když jste si koupili láhev přípravku Biotons, můžete získat další láhev přípravku Calmaxy zcela zdarma. Opravdu si chcete nechat tuto příležitost ujít? Calmaxy je dokonalá směs vápníku, hořčíku, křemíku, dusíku a železa. Postupně posílí celou strukturu vaší rostliny a udrží ji zelenou a zdravou. Calmaxy se aplikuje od 2. do 6. týdne růstu v dávce 1 až 2 ml na litr vody. Nečekejte déle a proměňte svou úrodu pomocí přípravku Cannabum. Láhev Calmaxy a láhev Biotonex mohou být vaše ještě dnes a proměnit vaši úrodu v to, co jste si vždy přáli. Sledujte nás na našich sociálních sítích, kde získáte další tipy a objevíte nové propagační akce. Pokud máte nějaké dotazy, můžete je zanechat v komentářích. A teď už ano, uvidíme se v dalším videu. Zatím se loučí vaši pěstitelé.